přijel jsem do Hue a přivítalo mě to tady malým deštíkem. Ne, všechno je tady dokonalý. Překvapení v banánových listech je v tom rozvařená rýže s krevetama a vepřovým. Nočním vlakem opouštím Hue. Tady budu trávit následujících 12 hodin. Ranní příjezd do Ninby. Za 15 minut na vrcholu. Krásný výhledy. Hovězí polévka. Pán se ptal, jestli chci malou nebo velkou. Říkám velkou. Nečekal jsem takhle velkou. No co s ním autobusem, příjezd do Hanoje. Konečně Bumbo Nambo. Úspěšně jsem si na laoské ambasádě vyzvednul víza za 40 dolarů. Jsem si to jako buknul za autobus, to jsem zvědavý, koho mi tady vedle posadí. Přijel jsem do Sapy. Jdu vystoupat na nejvyšší horu Vietnamu, Fansipan má přes 3000, akorát jsem chtěl jít pěšky a ty tury jsou tu za nějaký 2-3 miliony, přitom lanovka za 800. Jedu lanovkou, no akorát. Je to tam, vystoupal jsem na nejvyšší bod Vietnamu. A se mnou asi je dalších 4000 lidí. Konečně oběd.
dneska máme oběd u místních. Tohle to je moje ubytování. Někdy je ten home office docela fajn. Ze SAPy se přesouvám ho do Hajjijan. Ale konečně mám něco jiného než zase polívku. Začínáme Hajjijan loop a vyvezli nás tady za město, aby jsme se vyhnuli všem policejním hlídkám. Byly tam dvě. Připraven na výlet. Musím se přiznat, že už jsem měl i lepší ráno. Nočním autobusem na ostrov Gatba. Zkouším dýňovou vietnamskou polévku a je fakt luxusní. Bumbo nambo. Včera jsem měl žaludeční potíže, tak doufám, že už to dneska bude dobrý. Vypadá to, že všechno fajn. Dám si tohleto peckový jídlo. Přiznám se, že po hodině trekování ještě asi nejsem 100% OK, ale žaludek se srovnal a tělo ve finále taky dobrý. Polévka s vepřovým, trochu na jiný způsob.
Bun tofu na humbo. Hurá na kaják. Výjimečně jsem si dal curry, odjezd z ostrova Cat Ba zpět do Hanoje. Přijel jsem zpátky do Hanoje. Jsem si říkal, dneska nebudu pít, no, ale jdu tady po ulici, pálenka z vína. Dal jsem si tady ještě bunču. Místní hospoda, točený pivo, 13 korun. Tady pán střihá na ulici, já myslím, že čas to zkrátit. Tak jo, mám to zkrácený, super. A před odjezdem ještě bumbo nambo. Ještě si tu dávám poslední banh mi. Poslední oběd ve Vietnamu, je to vepřové s rýží. Loučím se s Vietnamem, byla to opět velká mega jízda, nikdy teda až moc náročný, třeba když se člověk rozbije trochu na skutru. No a s vámi se zase rád uvidím u dalšího videa, třeba z Laosu, kam teď jedu.